Chcete se na něco zeptat? Můžou být papírky, kdyby někdo chtěl se ptát na nějaké věci, o kterých nechce řvát na hlas. A kdybyste chtěli takhle z pléna klidně, to vůbec nevadí. Já vám ukážu, co jsem se jí připravil. Staré pravidlo říká, že žena nemá chodit spát v natáčkách, protože to pak do roka se rozvede, že ten manžel to nerad vidí. Mně to teda by nevadilo, kdyby manželka ležela v natáčkách, protože ona bude trpět, že jo. Ale jinak se to dá udělat i ráno, když si prostě trošku přistanete, stačí jenom ty suché vlasy stříknout trošku nějakým lakem, natočit ten pramínek, takhle prostě, tak prostě pramínek po pramínku, jak si saháte na hlavu, tak to udělat. A zahřát to trošku fénem a dát si kafe a pak to rozpustit a už to máte zvoněný. Kdybyste si potřebovali rychle sestříhnout vlasy, tak se to dělá takhle. Když si to uděláte po natočení a po rozčesání, tak ty vlasy i do sebe líp zapadají a není vidět tolik ty zuby, které by tam mohly vzniknout, kdybyste si ten culík nedali úplně přesně do prostřed. Takže takhle se dá samo, kdybyste potřebovali sami se stříhat, abyste nemuseli buď utrácet velké peníze, anebo kdybyste se báli, ale přesně tak. Pojďte klidně nahoru, slečno, jestli chcete, tak já vám nenechám vás spadnout, nebojte, tady je židle. A pojďte, pustíte se. A nemusí to být na Ježka. Ano. Chtěla jsem se zeptat, co si myslíte ohledně poměrně dost nudného stylu oblékání dosti mladých dívek, nejen katolických. Můžete se hned sem u vás. Tak. To je právě to, o čem by ta přednáška, k čemu vás měla povzbudit, jo? Abyste se neoblíkali nudně. No, jako samozřejmě, že asi dost těžký v různých oblastech, odkud pocházíte, tak přijít do kostela prostě, když budete prostě mít modrou hlavu a půlku vyholenou a budete mít prostě nějaký kožený bundy a na sobě cvoky a piercing a tetování a tak. A budete říkat, no tak cítím, já prostě mě bere Bůh a já cítím, že takhle mám jako podle Špilara jako dodělávat ten boží obraz tady, jo? Takže někde to může způsobit, že ta půlka toho kostela buď odejde, anebo vás vynesou, že jo? Ale jako to neznamená, že to je špatně. Jo? Prostě důležitý je, aby to šlo z vás, aby to bylo opravdu, abyste si poslechli, která třeba barva se vám nejen líbí, ale kterou cítíte, že je vaše barva. Abyste naslouchali, abyste věřili tomu, že vás Bůh vede přímo vás. Ne, že takhle vám někdo řekne, je dobrý, ale měla byste trošičku mít tam knelírek, jo? To je můj názor o vás. Ale vy byste měli cítit, co je ve vás vevnitř, k čemu vás Hospodin vede. A to není nic, jako že musíte být mističky jako Terezie Savily a vznášet se. To má úplně každý. Náš pan farář, když jsem byl malý kluk, tak říkal, každý člověk prožije povolání. To neznamená, že jsou všichni kněží a řeholnice, anebo všichni ženatý a vdaný. Každý člověk je volán Bohem k tomu, k té komunikaci, k tomu vztahu s ním. Tak tohle to je přesně to, když to budete dělat, tak nebudete nikdy nudný, jo? Protože Bůh není nudný. My jsme nudní, ale Bůh ne. My jsme nudní, my se bojíme, protože si říkáme, no radši ne. Tam nepůjdu radši. Ještě bych se něco dozvěděla. Takže určitě, no. Teda, abych pravdu řekl, tak jako to téma, dlouhá sukně, bledá líčka, tak se pozná katolička, tak mě nevadí, když má někdo dlouhý sukně a bledá líčka. Když to prostě tak, jako ten člověk je, tak když září, tak je krásný. A když má někdo oholenou hlavu a má ty dredy, nebo já nevím, prostě má nějakou výstřední oblečení, výstřední barvy a je nějak jako moc vidět, tak pokud je ten člověk sám v sobě spokojený, tak mě to taky nevadí. Ale pokud je to póza, pokud to dělám proto, protože chci být v nějaké skupině lidí, protože chci být jako někdo, tak pak zároveň samozřejmě nechci být jako Bůh, ale já chci být jako Bůh. A když někdo chce být jako Bůh, tak to se mně líbí na těch lidech.
A je úplně jedno, jestli mají dlouhý vlasy, krátký vlasy, jestli mají šortky nebo dlouhý sukně, krátký sukně, jestli tak asi úplně nahýby neměli být, to bych asi zase jako by měli mít soucit s náma, že? I když nás je málo těch heteráků, tak přeci jenom v tom kadeřnictví pár nás jen, tak jo, ale jinak samozřejmě, no, jako určitě prostě je to na každém z nás, jak přispějeme k tomu té kráse toho společného obrazu, toho světa, aby to nebyla nuda. Nějakou, tak druhá věc je, co se taky dá koupit tady v té republice, že jo? No. Ale zase, rozumíte, jsou sekáče, víte, a v sekáčích ty bohatý lidi taky občas něco dají takového barevného, tak se to nemusí být úplně zase to second hand, jsem myslel, tak to, nevím, jestli se tady ještě říká, že jsem taky ze staré doby. Co si myslíte o tetování? Není to nic špatného? Není to nic špatného? No, Bible říká, že se nemáme zohyžďovat a nemáme si dělat nic takového s tělem, nemáme si ani v podstatě kromě ženských asi náušnic přirozených, tak se nějak jako víc onáušnicovávat, nosit v očích a různě po těle a tetovat se. Na druhou stranu, pokud to je hezký, to tetování, proč ne, že jo? Pokud tam člověk nemá prostě hákový kříž, nebo tam nemá prostě tvář někoho, já nevím, nebo prostě není to něco, co je přímo jako výzva proti, nebo je to jako výzva ke zlu, tak prostě, když to někdo touží mít a má pocit, že to je správný a cítí se sám sobě dobře, tak jo, ale většina těch potetovaných lidí, když trošku potom jako zestárne, tak je to teda, to je komický pak. To není nuda. Ale jinak v zásadě je to stejný, v tom stejným. Pokud to je s vnitřním souhlasem, pokud mě k tomu volá Bůh, což teda nevím úplně, jestli to takhle je, jestli by takhle Bůh volal k tetování, ale je to možný, že někdo, kdo pracuje třeba mezi, když přijdete do vězení, tak to může být svědectví, že se nenecháte otetovat, ale taky to může být prostě krok k tomu, abyste s těma vězněma byl blíž, jo. Hold, prostě témata katolických tetování je málo, že jo, tak mít tam třeba svatého otce, tak nevím, jestli by vás nezmlátili v tom vězení zase, no. Kdyby tam byli sociální demokrati všichni, tak určitě. Proč jste se dostal ke kadeřnictví omylem, jak jste před chvilkou říkal? K omylem jsem se dostal ke kadeřnictví proto, protože jsem, můj tatínek byl politicky nekorektní vůči komunistickému režimu, a my jsme jako děti nesměli studovat, takže z toho důvodu jsem si musel vybrat učební obor bez maturity a to byly jenom dva, kadeřník a nějaký stolař a mně přišlo toho dřeva líto. Tak jsem si říkal, že ty vlasy dorostou, takže tak jsem se nějak omylem, ale hned první den jsem se zamiloval, to bylo opravdu, tam byla taková paní, Helenka se myslím jmenovala, paní místo soudružka, to byla ještě a ona prostě tak milovala vlasy. To bylo něco tak úžasného, že to bylo to té infekce, to se prostě nedá. To se musíte střihnout, to byste nechtěl pak. Takže mě nakazila touhle infekcí a od té doby stříhám, jak jsem šťastný, když stříhám. Ahoj Honzíku, jsem z Brna a chtěla jsem se zeptat, jestli mohu přijít na odstříhání. No určitě, tak hned tady podpostečně. Je špatné mít vzor? Ne, není. Není špatné mít vzor. To určitě ne, to určitě. Já jsem taky měl nějaký vzory, když jsem byl kluk. Třeba Vidal Sassoon, co nedávno zemřel, kadeřník vynikající, tak to byl můj vzor. A už jsem ho ani moc neznal, jenom jsem viděl jeho práci, jo. Ale byl vzorem pro mě. Ne jak vypadá, ne jak se oblíká, ale prostě to, jak krásně dokázal pracovat s vlasama, jak dokázal vystihnout tvar toho účesu ve vztahu k obličeji, jo, prostě úžasný, ty poměry byly dokonalý. Víte, normální kadeřník, jako od špatného kadeřníka k normálnímu je velká cesta, ale od normálního, dobrý, jako takového průměrného, hodně dobrýmu, tak to už skoro nikdo nepozná, to už poznají opravdu jenom mistři, jo. Takže normální člověk, když řekne kadeřníkovi, tak v podstatě od určitého okamžiku už nepoznáte, jestli ten člověk roste nebo neroste, jo. A tady tenhle ten Vidal, tak ten to třeba měl, tak to byl můj vzor. A určitě to není špatně mít vzor, ale nesmí zastínit Boha. Můj vztah s Bohem je intimnější, troufnu si říct, že se známe líp. Nevím, jestli se, on mě teda zná určitě líp, ale já jako myslím si, že
můj vztah k němu je určitě osobnější, řekl bych, víc než ke komukoliv jinému teda. No. A to asi je důležitý mít. Mít vztah s Bohem, aby byl jako nejintimnější ze všech vztahů. Intimní myšleno teď jako důvěrný. Samozřejmě, že spolu. No. Takže můžete mít vzor a určitě je to v určitém věku i dobře mít vzor, ale měl by člověk jako být sám sebou, neměl by potlačovat sám sebe. Postříháte mě o finu, určitě, když bude čas, tak se přihlaste. Jo, tak to je zodpovězeno. Chcete se na něco zeptat ještě takhle z pléna? Já budu teď ticho, tak abyste to... Možná nedlouho, já nevím. Jinak tady trvalé ustavřete. Tak jinak trvalé zvonit vlasy nelze. Tak, aby byly trvalé, jedině, že byste se tak modlili, že by jako to přišlo jako dár, že někdo prostě levituje, zvláší se při modlitbě a někomu se zvoní vlasy a už prostě má zvoněný. A jinak teda po 25 letech většinou může dojít ke změně venitosti a struktury těch vlasů. Tam je perioda 5 až 7 let se mění krev, tak se dochází ke změnám a po 25 letech vždycky dochází k velké změně. Takže to může vlastně jako nastat. Nebo někdo to má dřív, takže už třeba v 18, v 19 najednou mu stmavnou vlasy, nebo naopak úplně zesvětlí, už se změní barva, ale ne celá teda, ale začne to růst jakoby z kořínku. Takže to, tak je to se zvaněním. Tak další dotaz je, jak se díváte na přírodní versus chemické šampony? A tady přečtu tady ty dotazy, nerozumím. Alverde, Lavera. Tak je to tak, že chemie je kontrolovatelná, dá se spočítat a přesně se ví, co se stane. Takže když použiju chemický šampon nebo chemickou barvu, tak přesně vím, v které minutě se co děje v těch vlasech. Nebo když teda si to nastuduju, že? Ale když použiju přírodní kosmetiku, tak je tam ta diference té přesnosti trošku větší. Ale zase zatížení na ten vlas je daleko nižší a je to blahodárnější pro ten vlas. Já pracuji teď úplně s přírodní kosmetikou a jsem maximálně spokojený, protože se jim podařilo vlastně to nemožné spojit, to, že ta kosmetika přírodně je přesná. Pracuji s Davines, to je italská firma, ale je rozšířená teda po celém světě a je to úplně úžasný. Takže vřele doporučuji se na to zeptat nebo se podívat na náš Facebook nebo na internet. Jinak jako myslím si, že pracoval jsem 20 let s čistou chemií, s tou nejlepší, jaká byla vůbec možná, a byl jsem s tím spokojený. Jo? Akorát ty vztahy s těma lidma prostě byly příliš už obchodní a už to prostě mě nedělalo mě to šťastným. Když to tady teda, ne že by ty lidi byli o mnoho lepší, ty obchodníci, ale já se cítím svobodnější a ty přípravky jsou neskutečný. Prostě voní a krásně prostě působí na ty vlasy jsou nádherný. Konečně jsou ty vlasy zase vlasy, protože ta chemie vždycky ten vlas zjemňuje. Vždycky, no tak vždycky ne, když je spálíte, tak samozřejmě ne, ale pak už tam buď není, anebo je úplně teda stvrz tuhlý. Ale jinak chemie je taková, že vlastně má v sobě spoustu látek, silikonu a všelijakých derivátů různých, které ten vlas hodně zjemní, takže vy odcházíte od toho perezníka, jste spokojeni, je to krásný lesklý, ale kdybyste ho nenavštívili za určitou dobu, to je přesně vypočítané tou firmou, abyste se za 6 až 8 týdnů museli vrátit, protože to prostě z toho vlasu odejde a vy říkáte, už bych měl jít. Jo. Mají to chytře vymyšlený, no. Když to u té přírodní kosmetiky se skutečně jako blížíte tomu, co pro ty vlasy je příjemný, no. Takže myslím si, že kdo komu to chutná, tak ať dělá chemii a komu to chutná, dělá přírodní, kdo jak je vedený k tomu. Já jsem prostě byl 20 let vedený chemii a byl jsem šťastný a spokojený. A měl jsem samozřejmě problémy nějaký s těma lidma, ale to říkám, to se nikdy nezmění. Vždycky taky jsem možná na vině byl já, že jo, to nikdy člověk nemůže úplně s jistotou říct. A teď jsem šťastný s přírodní kosmetikou a asi bych bez toho už se nemohl být, no. Takže když by mě i teď nabízeli peníze, abych šel chemii, tak už bych asi nešel, no. Tak
Další dotaz je, že jste mluvil o nemravném účesu. Jak takový účes vypadá? Nevím, jestli jsem úplně říkal nemravný, ale určitě. Já si myslím, nevím, říkal jsem nemravný, fakt, ale to jsem, a je možný, já taky kecám ovšem, to, ale tak pokud jsem to dobře pochopil, co vy jste tím myslela, nebo myslel, tak já jsem jako určitě nemyslel nemravnost v tom smyslu, že by bylo něco sprostýho, a i když sprostý účesy jsou, jo, to určitě, když chcete, tak jakmile uděláte ofinu, tak je to sprostý. Protože ofina dělá sexy obličej. Když si uděláte ofinu prostě těsně u obočí, tak je to víc sexy, říkají všichni vizážisti, stylisti a kadeřníci, všichni říkají, že to je víc sexy, takže to by mohl být nemravný účes, jo. Ale to je stejný jako když máte trička s výstřihem, tak to taky může někdo říkat, že to je nemravný, a někdo řekne, že to je akorát, a někdo řekne, že by to mělo být centimetr vejš a někdo centimetr níž, ale já myslím, že se to nedá vypočítat, že každý je právě jiný, jo. Já třeba, kdybych měl takový tričko, tak nic, to vůbec nemravný nebude. Takže, ne. Já myslím, jako obecně móda nemravná, jako v tom smyslu, kdyby se to tak vzalo, i když teda nemyslím, fakt nevím, že bych to řekl, ale kdybych to řekl, tak si myslím, bych s tím mohl myslet něco, co obnažuje, anebo vede k tomu, že mě napadne něco hříšného. To by pro mě bylo nemravný. A to je pak už úplně jedno, zase jestli je to modrý, bílý, zelený. Možná, že i dlouhá sukně bledá líčka můžou u někoho takhle rajcovat. Že? To prostě pro ně, každý to má jinak. Někdo je prostě má rád dolky jiné holky. No. Prostě takže to může být různý. Pro každého může být nemravný něco jiného. Obecně nemravný si myslím, že účes být nemůže. Že v podstatě, já nevím, když oholíte holku do hola, tak co to na tom je nemravného? Že? Tam nic není na té hlavě. No. A když ji ostříháte nějaký účes, myslím si, že samozřejmě ty číra a takový ty modrý a fialový a červený a růžový a takový ty různý barvy, jakoby, že když je to hodně asymetrický, hodně vystříhaný, tak by to mohlo působit, jakože už je to za hranici třeba vkusu někoho, ale v žádném případě to nemůže být nemravný, že? To prostě je pohled toho daného člověka na toho druhého člověka. Jestliže to vychází z vašeho nitra, tak choďte klidně oholený, klidně choďte takhle. Ale musíte to být vy. A pokud to nejste vy, tak je to zbytečný, protože jenom posilujete obraz někoho dalšího jiného. To, co má člověk splnit na tomhle světě, je, že má být originálem a přispět v té kreativitě, kterou Bůh je nesmírně kreativní, je to tvůrce, pořád tvoří, pořád neustále, každou vteřinu, pořád i teď, i když to tak nevypadá, když se na mě díváte, tak prostě tohle chce po nás, abychom byli taky kreativní, abychom taky tvořili. Jasně, že nemůžete prostě být pořád v tom, jak kdybyste byli světý, že jo, to nejde, ale jako měl by člověk neustále vychutnávat a využívat to, co vlastně mu život přináší a nabízí. Když prostě někoho potkáte, tak největší dar, který mu můžete dát, je čas, který si strávíte. Protože to je největší bohatství, že je vztah. A největší bohatství naše, jako věřícího člověka, je, že mám vztah s Bohem. A všechno ostatní potom je úplně jinačí a úplně jiným způsobem v mém životě funguje. Můžu z mýho osobního pohledu můžu říct, že se mi žije líp. Zvenku nevím, jak to vypadá, že jo, protože to nevidím. Ale jako zas mám manželku, tak by mi řekla, ne? Kdyby to bylo špatně. Můžu jít do kostela v hezkém, novém a slušivém tílku, rodiče mi to nedovolí. Kolik je vám let? Pokud vám je 18, tak můžete dělat, co chcete. Když vám ještě není 18, tak je to složitý, sice už máte právně nějaký práva, že jo, ale je těžký se dohodnout s rodiči. No. My jsme děti nějak nenutili, myslím, manželka se přiznala, že trošku nutila, ale mně se zdá, že jsme nějak zvlášť moc nějak nenutili do toho, jak mají chodit nebo nemají chodit. A dneska i toho málo, co manželka jako říkala holkám, třeba tam měli byste se slušně něco oblíct, jo, je slavnost nebo něco, tak toho trochu lituje, protože si myslím, že opravdu člověk má chválit Boha tak jak to cítí, no? Jak může, jak mu to dovolí jeho svědomí. No? Je pravda, že
takový ten trend chodit do kostela jako hodně, hodně uvolněně oblečený, jako by tak jako, nechci říct vulgárně, no ale tak jako prostě tak nějak jako, že neslavnostně pro mnoho třeba ostatní, tak si myslím, že je trochu, no není to úplně fajn, jako myslím si, že Bůh chce, abychom byli jako nastrojený pro ně. Nemyslím teď, aby jsme všichni měli dlouhý šaty a kravaty, ale aby prostě to bylo opravdu to nejhezčí, to nejkrásnější, co mám, tak to si tam vemu, protože chci pro něho to mít. No v tom smyslu, když to tričko vám to splňuje, tak byste to měla zkoušet, no. Oni taky potřebují pomoc, ty rodiče, aby prozřeli a viděli, že vlastně jako ten váš pohled na ten vkus a na módu je třeba důležitý. No. Na druhou stranu je pravda, že třeba v Itálii vás s tričkem bez ramínek do kostela nepustí. Jo, že ty tradičnější země katolický, ty si na to dávají pozor. Tady to tak nějak není, ale... Potom jsou tady dva dotazy ohledně vypadávání vlasů. Dá se proti tomu něco dělat? Druhý dotaz se dokonce týká transplantace vlasů. Tak, vypadávání vlasů, na to jsou přípravky. My máme vynikající energizer přípravky, i kapičky, i šampon, i regeneraci, který pomáhá k tomu, aktivuje ty kořínky a pomáhá jim, pokud prostě vypadávání nebo takový to nerostení vlasů může být způsobeno tím, že ten vlas je v takovém lůžku uložený, ta cibulka, a to lůžko, když je špatně prokrvený, tak může tuhnout, je tam takový cement, takový vápník se tam usazuje, samozřejmě ne vápno normální, ale tak jako tělesný, a to stuhne a potom vlastně tím, jak to stuhne, tak to znemožní vyrůst tomu vlasu a když, tak se třeba ten vlas vylomí, protože to lůžko je tuhý. Tak tohle to určitě umíme spravit. Pak, když už je to potom hormonální záležitost, tak to chce opravdu konzultaci s lékaři, i když máme samozřejmě taky přípravky, máme i jako takový potravinový doplňky, který k tomu se dají používat a to potom jako taky pomůže. Dokážeme ty vlasy 5 let udržet v té kondici, v jaké byly, že už nepokračuje to padání. Jo. Když to je hodně zlý, tak samozřejmě se to aspoň zastaví a když to není tak zlý, tak se nám to podaří zlepšit a ty vlasy znovu třeba narostou. No a jinak transplantace vlasů, ta se dělá buď z cizích štěpů, anebo z vlastní, takzvaná autotransplantace. Tady vzadu na temeni se vyřízne taková pusinka, taková elipsička a to se rozkrájí na malinký kousíčky a to se naštěpí prostě do těch prázdných míst tam, kde to je. A pak vám ty vlasy i některé i trochu rostou, ale jako máte je tam teda, no a zhruba 50% těch štěpů, když se uchytí, tak je to 100% výsledek té operace, takže v podstatě jako bývá to i míň, no. Je to docela drahý, ale jsou teď lepší a lepší a úspěšnější. Pokud je to autotransplantace, tak se to většinou uchytí dobře. Pokud je to transplantováno z někoho jiného, tak tam někdy bývá prostě potíž, aby se to sedlo ty buňky, aby se k sobě měly rádi, no, aby se nevytlačovaly. Protože přirozenost lidského organismu je vyhojit to. Když prostě z něco cizího se dostane do těla, třeba trn, tak tělo automaticky to tlačí pryč, nechce to, obalí to a snaží se z toho zbavit. Jo? Takže když dostane štěp od někoho jiného, tak se snaží ho zbavit. To je jako mnoho, když je čím silnější organismus, tím rychleji to vyhojí. No. Takže tak. Něco se s tím dělat dá, ale pochopitelně padání vlasu u žen je něco jiného a u mužů taky. Jo? U mužů je to v podstatě geneticky, tam se toho moc už třeba udělat nedá v mnoha případech, protože to máte prostě třeba po dědečkovi z maminčiné strany a hod budete mít koleno, i kdybyste dělal, co dělal. A u žen to bývá řešitelný, protože tam se většinou jde o vnitřní problém a ten se dá najít, no, když to teda někdo umí.
nějaký dotaz ohledně přírodní kosmetiky na světě? Tak další dotaz je, můžete nám doporučit nějakou přírodní kosmetiku na vlásky? Děkuji. Davines. Davines a je to vynikající, no. Fakt opravdu můžu říct, že to je, jakmile přivoníte třeba k těm olejčkům, tak to je láska na celý život pak. Že to člověk musí, chlap i ženský. My to dokonce máme kadeřníka, který kapku dává i do pánského krému třeba, když dává na vlasy. A protože těm chlapům to tak voní, že to chtějí, přestože ten olej je spíš pro ženský, ale... Trpíte profesionální deformací mimo pracovní dobu? Například koukáte po lidech na ulici a hodnotíte jejich vlasy, popřípadě nabízíte řešení? Nedělám to už, jako nenabízím nic, protože už nemám kdy to udělat. Ale jinak jsem to samozřejmě dělával, ale stříhal jsem kdekoliv, tak tady taky. Tak na nádraží kamarádky, kde kohokoliv jsem potkal, tak když něco měl špatně, tak jsem vytáhl nůžky a ustřihl jsem mu to. Ale jako dívám se, určitě se dívám na vlasy, protože často lidi, když s nima mluvím, tak si sáhnou, jako když někoho potkám, řeknu dobrý den, tak ten člověk udělá, jako okamžitě si upraví účes, jo? Že vlastně asi se dívám, ale já si myslím, že se nedívám, ale asi se dívám, no. To asi nejde, to je prostě, to jste normálně magor už pak. Jaké slavné osoby jste stříhal? Pana Kemra, paní Hlaváčovou, pana Munzara, Miloše Formana jsem zastřihoval jenom, to jsem celýho nestříhal, jenom potřeba zaholit při natáčení Amada. Pak, já nevím, Vlastimila Harapese, tanečníka z Národního divadla, takový prostě paní, to, co dělá Bananové rybičky, jo, Pavlovskou, Chantal Poulen Polívkovou, no, já nevím, tak různě. No, já už si to moc nepamatuju, protože oni vždycky přijdou a všichni by nejradši zadarmo, že jo? A potom vždycky, jako kdykoliv, vždycky říkám, teď. No, a tak jak teď třeba jsem tady, že? Tak kde mám jet, no. Takže tak to je s těma slavnými. Se vás tady ptají, jestli mluvíte ženy do obléhání. Mám to říkat. Jo. Mluvíte manželce do toho, co si má obléct? Nikdy. Ona se mě vždycky zeptá, já jí řeknu, že to sluší a jdem. No, to prostě nejde, když jsme nikam nešli, jo, to nejde, to musíte prostě být konstruktivní, no. Ale jako ona teda naštěstí má lepší vkus než já, takže často prostě mě překvapí, že já opravdu jako s jenom způsob otevřenou, jo, to není jako, že bych jí schválil i pytel třeba, ale opravdu je to tak, že jí to vždycky sluší, takže nemluvím. Jako často se mě ptává, ale to je to, že chce ujistit, že jí to sluší, nebo že teda to takhle jde a zeptá se mě, jestli je to v pořádku a tak to jo. Ale že bych jí jako říkal, ne, tady to musíš jako sladit, jinak to. Víte, to je právě nevýhoda, jakoby když člověk, homosexuální kadeřník má větší cit na sladění barev třeba, protože vidí, že tahle barva s touhle barvou prostě on to vidí, já to nevidím. Mně prostě tak nějak zásadních jako barevných rovinách ano, ale jinak prostě já rád střihám, mám rád hezký lidi, mám rád lidi, když září, jo, jsem hodně emotivní, jo, takže to jsou věci, které mě třeba jako pomáhají a to dělám a ty lidi asi, kteří to chtějí, tak ke mně chodí. A myslím si, že proto té manželce do toho nemluvím, ale znám kolegy svoje z kadeřníky, kteří říkají úplně každému, jako kohokoliv potkám, s tím, co to máš, jako, to vypadáš, jako, ty co je za boty, co tohle se hodí k těm vlasům, já nevím, to je úplně strašné. No takhle to nemám, já prostě tohle mě netrápí, jakoby, no, taky si je fakt, že kdyby mě to trápilo, tak bych se ustříhal, nebo ubarvil, nebo, jo, že to taky pro jednu hlavu to je moc, jako těch věmů, jo, takže se snažím si toho moc nevšímat, ale když je to hodně velká hrůza, tak si to všimnu samozřejmě, no. A hlavně se neptám, kdo to dělal. Dobrý den, co dělat, když se začínají dělat kolena či pleška? Slyšela jsem, že je dobré masírovat hlavu pepřem. Děkuji. Jsem ještě neslyšel, určitě pepř může pozbuzovat. Už jenom tím, že ty kuličky, jak tlačíte jakoby na ty,
na ty kapiláry, tak to pozbudí a vlastně to pak může růst, ale to, jak vždycky to prokrvení pomáhá. To znamená, že i prsty, i pepřem, i kladivem, když tak někdo potřebuje, může to pozbudit pleška. Tak to byly zatím všechny dotazy, co mám. Pokud je tady ještě někde ta krabička s dalšíma dotazama, tak už sem prosím, když tak někdo přineste. Co je nejlepší proti lupům? No, nejlepší proti lupům je trošku se zamyslet, co jíte, protože často to může způsobeno být tím, že jíte třeba hodně sladký a nesedí vám to, nebo naopak někdo třeba jí hodně kyselý a nesedí mu to, takže prostě trošku se zamyslet nad tím, jestli nejíte něčeho moc, něčeho toho. A jinak na to jsou samozřejmě šampony, máme na to Purifying šampon, který vlastně čistí tu pokožku a snaží se tam dodávat ten balans, aby takhle. Lupy jsou dvojího typu. Jeden lup je, že se vám prostě jenom jakoby málo mastí vlasy, jo? Protože normální je, že se vlasy mastí, to je správně. A nesprávně je, že se vlasy nemastí, že tam ty kanálky, kterýma ten mast jde ven, takže jsou nějakým způsobem ucpaný nebo zúžený a tím pádem dochází k tomu, že přepětí té kůže, která není dostatečně promastěná, neodlupuje se přirozeně a proto tam zůstávají větší pláty, které se pak odštěpí a upadne ten lup. Jo? A nebo je to plíseň, což bývá v českých zemích nejvíc, to je jako my jsme skoro na špici ve světě. Je to vlastně tím, jak prostě podáváme ruce a různě komunikujeme, a nemejou si lidi ruce a pak si vlastně podrbete a během 24 hodin máte tu infekci v hlavě. To je prostě, to je strašně rychlý. Takže to může být taky. A tahle ta plísňová, ta se teda velmi obtížně odbourává, protože jde opravdu o onemocnění kůže a taky to zmírňuje to, ty šampony, zmírňuje to ta péče, jakoby kosmetiky, ale je to záležitost opravdu jako na dlouho a často to bývá celoživotní pak problém. No. Kolik přibližně stojí ty přípravky na vlasy? No, ty jsou teď, nechci říct levný, ale tak kolem 250 až 360 korun, což zase mě přijde na to, že jsme mývali šampony za 560, tak to mě přijde docela teď jako pěkný, pro ty klienti si lebedí, a ještě to je jako lepší, no, takže myslím, že prostě to je docela dobrý. No, ale jako chápu to, že to není za stovku, že? To je jasný, no. Že kdyby to bylo za stovku, by to bylo ještě lepší, že? Ahoj, znáte způsob, jak urychlit růst vlasů? No, umývejte se jarem a pak to poroste strašně rychle. To je během roku, máte asi 25 cm na hlavě. Nevím, jak je to možné, co to ten jar dělá, ale možná, že někdo říkal, že když se umýváte jarem, takže hubnete. Protože tam je napsáno na té etiketě, že zbytkový tuk to oddělává. Takže možná, že když se polijete hlavu jarem a pak to steče na tělo, takže i ty partie, které chcete zhubnout, tak si masírujte tím jarem, možná, že to pomůže. A jinak teda není, na urychlení jedině stříhání, jo? Ale zase musíte stříhat, musíte to umět. A protože vlas naroste 12 mm za měsíc, tak vy ho za měsíc můžete ustříhnout jenom 6. A musíte umět počítat. Když ten kadeřník neumí počítat, tak vám to neroste, jo? Protože ustříhne víc. Takže když stříhá opravdu jenom polovinu nárůstu, tak do roka se zrychlí ten nárůst, až že to roste třeba až 3 cm měsíčně. To mám vyzkoušený, ale málo kdo to vydrží, jo, protože to vyžaduje opravdu pořád chodit a to je třeba drahý nebo tak, nebo nemají čas ty lidi a tak.
Kolik stálo ostříhání toho dredu koláče na hlavě dítěte? No, to nebylo stříhání, to bylo jen rozčesání, takže vlastně, kdybych to platil na hodinu, tak bych už nemusel do konce měsíce pracovat. Takže jsem to nějak, jsme to udělali, jakože, že je máme rádi a oni od té doby k nám chodí. Takže tehdy, nevím, jestli jsem tehdy, jestli to byla jenom úprava, tak to mohlo být, já nevím, to 1900, nějak to tehdy stálo, ale dneska určitě by to bylo kolem 2500, jakoby, no, aspoň ten čas, protože ona tam byla opravdu snad, já nevím, 7-8 hodin, no, to bylo šílený, no. Jak často by se správně měly mít vlasy? Vlasy se mají mít tak často, jak cítíte. To znamená, když máte pocit denně, tak denně. Když máte pocit jednou za týden, jednou za týden. Když máte pocit jednou za rok, jednou za rok. Tak to je, protože ty vlasy se nemusí mít. No to je prostě tajemství, je, že vlastně... Můžete utíkat. Děkuji. Protože vlas sám o sobě, když ho namočíte, tak se rozevře. Když vyděláte šampon, se ještě víc otevře, vymeje se ta špína nebo ten prach, ale zůstane otevřený. Takže vlastně vodou ho nezavřete zpátky. On furt zůstává otevřený. Musíte tam dát kondicionér nebo něco kyselého, něco, co prostě ocet nebo citron nebo něco prostě, co to zavře. A když to zavřete, tak pak ten vlas se zase uzavře. Ale to je násilí páchané na tom vlasu. Ten vlas normálně tohle nedělá. On se otevírá při vlhkosti a mírně se přivře. Jo? Tak proto se tam dává volej, se tam dřív dával, nebo se tam dával normálně husí sádlo. Na Slovensku si mazali lidi vlasy sádlem. Jak byli na horách, tam to sluníčko to vyžíralo. Jo? Aby se ty štětiny, ty šupiny toho vlasu, toho stvolu, aby se uzavřely. Tak to je. No a jinak vlastně ten vlas, on totiž má jenom omezenou kapacitu toho zašpinění. On se zašpinuje a pak už to nejde, pak už se to vydrolí, ta špína. Takže v podstatě, to je, když se nemejete, taky se to drolí, akorát člověk smrdí, no. Ale jinak jakoby, jo, je to takový nekadeřnický, ale de facto to záleží na vás. Máme zákaznici, která se mejí jednou za rok, říkala teda, se mejí jednou za rok, ale teď už chodí, nebo chodila pak myslím každých 8 týdnů, tak to už potom porušila, že u nás se teda umývala, jo, ale sama se vlastně neměla teda. Měla dlouhý a opravdu se jí nemastili, neměla je špinavý, vždycky přišla, měla je pěkný, nevím jak to dělala, jestli buď lhala, nebo prostě měla nějaký zázrak na hlavě, no. Jako když svatý lidi se nerozpadají v hrobě třeba, jo, tak nějak, ona už byla možná svatá, tak. A jinak normálně většinou to bývá asi během po třech dnech by se měly vlasy umývat. Ten týden je teda maximum, jo, pak už to celkem jako to okolí to vnímá potom jako, že je člověk trošku takový jako upatlanej, no, ale jinak jako záleží na vás, jak se cítíte. Když máte dlouhý, tak asi těžko denně budete umývat, protože to nestiháte, že jo. Když je máte kratší, tak proč ne denně, že jo, nebo i dvakrát denně, když to někdo má, se potí třeba, nebo tak to musí udělat, no. Takže to je individuální, podle pocitu, podle mastění, když se někomu mastí vlasy, tak prostě to nevydržíte a druhý den se je umejete, protože se na to nemůžete dívat a navíc se všude přilepíte, že jo. Už asi tak poslední pět minut, tak vydal poslední dotaz. Ano, ještě se pomodlíme. Co si myslíte o líčení u věřících děvčat? No, tak pokud to není soudní líčení, tak v pohodě. Když se líčíte, měli byste si o tom něco přečíst, nebo měli byste se s někým poradit, kdo třeba to dělá, aby vám poradil, co na vaše oči, jestli třeba si tím nezabijete právě tvář. Takže když má někdo malý oči a ještě si udělá jakoby linky silný, tak vlastně mu to ty oči zmenší místo, aby mu je to zvětšilo. Jo? Takže prostě jsou jiný triky, jak to obejít. Stačí třeba lehce jenom řasy a spíš udělat třeba stíny a prostě se z toho jako vylhat nějakým způsobem ven. Jinak jako líčení obecně, to proti tomu nikdo nemůže nic mít, když je to hezký, když prostě když to povzbudí, když to podpoří, když nevypadáte jak škraboška potom, no tak v pohodě, že jo? Ale
přirozeně, když prostě vyjdete, vlezete do výtahu a 90-letý soused se začne dusit, buď teda hrůzou nebo smíchy, tak prostě asi to nebude v pořádku. No trošku tak jako být normálně, to cítit. To je stejný jak s těma vlasama a i s tím oblíkáním. Já myslím, že člověk musí opravdu vsadit na to, že můj nejhlavnější vztah v životě je vztah s Bohem. A když ho mám, tak slyším, co mám dělat. Slyším, že se mám umýt. Slyším, že si mám umýt zuby, že už to opravdu nejde, že už pak jako teda lidi omdlívají snídaně. Jo, prostě máte ten cit, jako když máte vztah s ním, tak pak máte i cit na, to, na tu vhodnost. A tak, jak je to se stříháním, ten příkaz kněžím izraelským byl ten, že nemají být ani moc ostříhaný, ani málo. Má to být tak akorát. Jo? A to si myslím, že tohle je jako hodně, hodně blízko Bohu. Když je něco tak akorát, když je prostě naladěná kytara, tak hezky zní, že jo. Když to máte povolený, tak je to hrůza. Když je to přetažený, tak je to taky hrůza, jo. Tak je to i s módou. Když je to přepnutý, je to hrůza. Když je to moc takový uvolněný, je to taky hrůza. Ale když je to akorát a jste to vy, jako podpoří to vlastně vaši osobnost, vychází to z vaší osobnosti, tak pak je to krásný. A to je pak nádherný tady stát a koukat na vás. A, jo. Myslím, že váš problém dlouhé sukně bledá líčka teda v žádném případě tady nejsou, jo. A myslím si, že ani ten přepjatej, jako že byste byli zmalovaný, jak maškarády, taky ne. Jo, že sami to cítíte, jak máte chodit. Ono teda je pravda, že asi tady ve Šťáru to jde dost těžko hodinu ráno připravovat, že jo, když tam z té koupelně vás je, nebo jestli tam vůbec koupelna je. Takže je to takový hodně přirozený a přírodní, ale jako myslím si v zásadě, že když je to hezký, tak proč ne. Já moc jako nerad, líčím velmi málo, už teďka jenom nevěsty a jenom třeba z rodiny, nebo prostě opravdu, že někdo teda odhalí a přemluví, tak to udělám. A jako většinou do přirozena hodně jako takový, aby to bylo jemný, takový akorát. Musí, tak když je někde světlo, když vylezete někde na světlo, když prostě vystupujete někde, kdyby tohle bylo v uzavřeném sále a byl ten sál takhle velký, tak ten, kdo předvádí, by měl být nalíčen. No. A kdyby chtěl být vidět. To tak je prostě, protože to světlo, ten poměr světla a toho prostoru sežere ty rysy, jo. Takže proto se herci líčí, proto se i lidi líčí, aby trošku byli výraznější. Ve Francii, kde jsem, protože jsem 20 let pracoval pro L'Oréal, tak vlastně jsem, a jezdím teda doteď do Francie, tak vlastně ty ženy chodí velmi úsporně. Vůbec to není tak, jak z těch časopisů. Mají třeba jenom rty, trošičku mají pudr okolo pusy, malinko řasy a nechá, všechno ostatní mají pěkně promaštěný, aby prostě nějaký krém si dají, aby teda nebyly suchý, ale jinak je to velice jemný, jo, že to je takový jenom prostě to nejnutnější a dosychají jim vlasy v metru třeba i starším paním. Jo, jsou samozřejmě lidi, kteří jsou ředitele nějakých firm, no tak ty se ráno 2 hodiny samozřejmě připravují a tak to je, ale jinak si myslím, že to je na citu prostě. No. A když má člověk vztah s Bohem, tak ten cit má prostě jemnější. No, tak to je.